jsme ale... Dobrý večer, dámy a pánové. Zabezte místa. Vítám vás, jmenuji Václava Havla na dnešním večeru, který pořádá knihovna ve spolupráci se společností Ferdinanda Peroutky, kterou mám čas tady postupovat. Já vás jenom dovolením pozdravím a popřeju vám hezký večer. Moderátor dnešního večera na téma současnost a budoucnost tištěných médií bude Petr Fischer, který se za pěti umeslova postaví vám ostatní účastníky a celou debatu povede. Já bych ta společnost Ferdinanda Peroutky rád poděkoval knihovně Václava Havla, protože nás tady už po třetí za sebou hostil a třikrát to už je skoro tradice, takže věřím, že v tom bude pokračovat. Hezký večer. Děkuji Martinovi Gromanovi za velmi rychlý potrat, nebudu zdržovat zleva první, teda nejzdálnější je Petr Pidhar. Asi nemusím pět představovat, ale řeknu bývalý předseda vlády, bývalý senátor, současný velmi úspěšný spisovatel a člověk, který intenzivně přemýšlí o české společnosti i poté, co odešel ze všech těch funkcí, což já považuji za úplně nejdůležitější. A taky přednáší na právě fakultě vedle můj bývalý, bohužel, kolega Petr Honzek, aktuální držitel ceny Ferdinanda Peroutky, komentátor Hospodářských novin, vedle Vladimír Kučera, v současnosti taky aktuální držitel ceny Ferdinanda Peroutky a také člověk, který České televizi dělá tu historii CS a také dlouhou dobu píše do Mladé fronty. A potom už teď psal, takže dlouhou dobu jste psal, teď už jenom blogy na aktuálně a už se chce distancovat. Je mi to jasné. Ale tak jsou to noviny. A Pavel Fischer, tak teď to bývalý poradce, nebo respektive šéf politického odboru Václava Havla, poté velvyslanec ve Francii a v současnosti teda už aktuálně šéf sociologické agentury STEM. Dobrý večer všem. Pane hezké, to slovo bývalé, ne úplně náhodou jsem ho zvolil, protože ve chvíli, kdy se byl Martinem osloven, k tomu, abych moderoval tento večer, tak jsem si vzpomněl na své začátky v novinách, když jsem přišel v roce 1998 do Lidových novin, vlastně den nebo druhý den po volbách, a když jsem byl zvolen, posledně stal premiérem této země, a první, co bylo, že vlastně velmi intenzivně na mě doléhal takový zvláštní pocit, že ty noviny jsou v krizi. Pořád jsem mluvil o tom, že Lidovky jsou v krizi. Vyslal tam na chodbě takový graf, kde bylo jasné, že v roce 92 jsme měli 250 tisíc prodaných výtisků a najednou v roce 96 jenom 56 tisíc nebo 60 tisíc. A tehdejší šéfredaktor Pavel Šafer to starším způsobem jako neustále zdůrazňoval, že zase musíme nahoru, musíme zpátky. A vlastně ten pocit toho, že ty noviny jsou zbytné pro tu společnost, nebo že respektive se nečtou a lidé nekupují a tak dále, tak zůstal permanentně nějakým způsobem přítomen neustále. Jedním z takových zvláštních výků byla tehdejší televizní krize, kdy najednou lidé, protože ta televize tak všude vypínala a podobně, tak najednou se k těmu tištěnému vraceli a chtěli to strašně číst. No a mezi tím přišel internet a ta krize se najednou stupňuje jiným způsobem, ale je pořád přítomná. Čili když to sečtu a z toho všechno shrnu, tak je to 19 let krize tištěných médií. 19 let jsou tištěná média v krizi a pořád je tady máme. Další paradox. Takže bych se chtěl na začátek asi zeptat Petra Pidharta, jestli on si opravdu myslí, že tištěná média jsou v krizi, že už je lidé nepotřebují, že jsou úplně jiné zdroje. A jestli tu krizi nějakým způsobem cítí, tak jaká krize to vlastně je? Je to krize tištěných médií nebo krize důvěry vůbec v něco, jako je tištěné slovo, je to širší, je to užší, jak Petr Pidhar tomu rozumí? No tak především tomu nerozumím. Jak můžu mluvit za lidi, kteří nepotřebují tištěná média, když já je potřebuju? Bez nich se neobejdu, bez redigovaných novin, bez novin s autory, na které jsem si zvykl,
a vím zhruba, co od nich mohu čekat a právě proto mě zajímají. Čtu je kvůli těm zavedeným jménům. Rozčiluje mě, když potom lítají z jedněch novin do druhých a já nevím, kde teď jsou. Takže se mnou, ode mě se toho asi mnoho nedovíte. To tady, jak Vladimír Kučera zareagoval, ne, už tam nepíš. Tak jsem si uvědomil, že člověk, aby si dával dneska pozor, který noviny má v ruce, který, o kterých mluví, že je čte, aby nevypadal nějak prostě podezřelé. Já si nedovedu představit, že soudní lidé se obejdou bez redigovaných novin, které vyhlásí svoji představu světa a snaží se jí dodržet. Dokonce si myslím, že v poslední době přibývá lidí, kteří tom chaosu těch a množství těch informací sahají po takovýchto novinách víc než kdy jindy. Je otázka, jestli musí být tištěné, samozřejmě to. Já to teda potřebuju. Já potřebuju vidět prostě, kde ten text je, potřebuju vidět tu stránku. Já už se asi nezměním, ale ani toho nelituji, takže já asi nejsem ten pravý, který může odpovídat na vaši otázku. Já čtu Hospodářské noviny, to je ještě, to se smí. A vy už tam nejste. No, tak se to smí. No, čtu Právo, čtu Lidovky a pak si otevírám některé internetové noviny, ale dovídám se, že těch dobrých je ještě třikrát tolik, než já stačím obsáhnout. Tím víc potřeba redigovaných novin, čím větší je ten chaos. A já už čtu, že i ve světě je zaznamenán i opačný trend, že náklady některých dobrých novin stoupají a já v to pevně věřím, že tomu tak bude. No, Petr Pidhart narazil na takové zvláštní, samozřejmě můžeme ten problém rozdělit asi do mnoha rovin. Jedna z nich je vztah, nějaký fyzický vztah k těm novinám, určité čtenářské stereotypy, ale potom je to vztah k něčemu takovému jako instituce, řekněme. Proto jste mluvil o tom redigování, proto jste mluvil o těch lidech, o určité politice, řekněme, toho listu. Ale to je něco, čemu se česká tištěná média dlouhodobě bránila, minimálně od poloviny 90. let. Právě proto, aby získala čtenáře, protože nechtěla být žádný způsob vyhraněná a tak. A myslím, že šéfredaktor Lidovek, tehdejší Pavel Šafr, byl jaksi reprezentantem tohoto proudu, jako nevyhraňovat se právě politicky, aby nás mohli číst všichni, ale vlastně ani jako instituce. Čili chci se zeptat Petra Honzejka, jestli má pocit, že z tištěných médií vznikly za těch 25 let nějaké instituce. A jak jsou respektované podle tebe ve společnosti, jestli opravdu naplní to, co tady řekl Petr Pinedart, jo? A nebo pokud nenaplní, tak proč? Dobrý večer. Já myslím, že k nějakému pohybu směrem k tomu, aby se z tištěných médií staly instituce, skutečně dochází. Ale nejsem si jistý, jestli je to pohyb, který můžeme vždy označit za pozitivní. Protože když se podíváme na to, jak si stojí jednotlivé tituly, tak vidíme, že si dobře stojí právě ty, které se jistým způsobem názorově, hodnotovou orientací, dnes natolik politicky, ale některé i politicky vyprofilovaly, institucionalizovaly a začaly, myslím, de facto obsluhovat určitou přesně definovatelnou a vymezenou skupinu čtenářů. Dobře je to vidět například na Respektu, který v poslední době, a já jsem tomu samozřejmě rád, ne, protože to je jeden z titulů vydavatelství Ekonomia, kterému se výjimečně daří a o tom se už nedá říci, že to je časopis. To je zkrátka kulturní instituce a člověk, který, a existuje tady něco jako skupina, která se dá popsat někdy trošku s nadhledem z jisté strany pejorativně, ale někdo to zase bere naopak obdivně jako skupina čtenářů Respektu. A všichni asi, co tady sedíme,
víme, o jaké skupině mluvíme. Potom jsou tady lidé, kteří nečtou respekt, ale nečtou reflex. A to je také čím dál tím více vyhraněný časopis, názorově vyhraněný, hodnotově vyhraněný a také se mu daří. Takže je vidět, že tady k tomu pohybu dochází a je to možná směr, kterým se budou víceméně zdonuceni muset začít tištěná média, která budou chtít přežít, ubírat. Že budou muset stále více přemýšlet, pro koho píší a tím pádem, co mají psát, aby měli zajištěnou svoji čtenářskou obec. Je to jistým způsobem záležitost sebezáchovná, ale z druhé strany si úplně nemyslím, že to je dobře pro zdraví společnosti, protože to je vlastně cosi jako podpora jistých kulturně sociální bublin. Že tím pádem mizí prostupnost a mizí vlastně možnost sdílet nějaké hodnoty skutečně napříč společností. Což si myslím, že právě bylo dobré na tom konceptu novin pro všechny. I když samozřejmě tam ta motivace psát noviny pro všechny nebyla, řekněme, kulturně společenská, ale byla ekonomická, ale dělo se to jaksi mimo děk. No a teď se právě zase děje cosi, co má obecný směr, ale já moc nevidím jinou možnost, jak aspoň v současné době, jak by mohla tištěná média sama sebe zachránit, než víceméně hodně personalizovat svůj obsah směrem k přesně vymezené skupině čtenářů. To je podle mě zvláštní vlastně kombinace toho jakoby marketingového přemýšlení o cílové skupině, které teda začalo víceméně někde v těch polovině 90. let a velmi intenzivně potom na začátku nového tisíciletí. Zaměříme se na ty čtenáře a budeme jim dávat to, co chtějí. A zároveň ta kombinace té instituce, o které hovořil Petr Pidla, to znamená někoho, v koho můžu věřit, protože ty věci dělají solidně, snaží se redigovat, snaží se kontrolovat, snaží se oponovat a tak dále. To jsou možná jakoby dvě roviny, které se najednou jako zvláštním způsobem spojují. Jo. Jakoby ta rozdělená společnost potřebovala se nejdřív semknout jakoby menší, řekněme celek, ale teď je otázka, jestli my jako čtenáři Respektu, teda, teď neříkám, že já jsem čtenář Respektu, ale občasný čtenář Respektu, ale myslím to obecně, jestli my jako čtenáři Respektu potom v tu chvíli můžeme číst ještě jiné noviny, a nebo jestli tu důvěru nám dává jenom ten jeden deník. Tak já jsem tu otázku musel obecně. To znamená, jestli opravdu jsme došli k tomu, že médium jako instituce, které se dá věřit, které produkuje vlastně věci, kterým se dají věřit. Na to jsme rezignovali, řekněme, od toho roku 96, takhle se nikdy ty média nebudovala. A najednou o tom takhle hovoříme. Není to právě důsledkem toho, že jsme to nikdy takhle nebudovali, tu důvěru, že od roku 96 nebo 97, kdy přišla první velká politická krize a taky první velká nedůvěra v média, jsme vlastně nebudovali tohle základní, tu důvěru, tu důvěryhodnost médií. Teď nemyslím, že jsme museli držet palce nějakému klubu a vytvářet tu bublinu, které hovořil Petr. Vladimíre. Já bych s tím souhlasil dokonce širším smyslu slova. Já jsem nedávno slyšel takový zvláštní výraz, že žijeme v době postpravdivé. A jestliže neexistuje obecná důvěra, skoro nic, už si nebudeme tady rád, že existuje, protože to, že všichni lžou, je v podstatě takové obecné téma, které se vymění lidi po hospodách a klubech, jakož věřili médiím. Já nerozumím vlastně, proč by měli lidi věřit médiím, když nerozumějí době a nerozumějí světu a odmítají mu věřit. A
je to jak v té Vysocké písni, prostě pravda, lež jsem už nějak převlíkl na zájem. A jak se s tím ta média mají poradit? Já myslím, že některá naprosto chladnokrevně s tím počítají. Zajímavé je, co tady říkal kolega Honzik, že dal jako příklad dva týdeníky. Jsou názorové. Jaké respekt, jaké reflex. Na druhou stranu, když tady mluvíme o tištěných médiích, nemůžeme pominout, že je tady nejčtenější Blesk. Prosím, abychom tohle nevynechávali. A dokonce, jak jsem četl výzkum, já nejsem opravdu akademik ani teoretik, já jsem člověk empirie, často ve svém životě hodně hluboko pokleslé empirie, tak v tom Blesku čtou dokonce lidi spíš, už jenom i v tom Blesku čtou spíš titulky, než ty krátké texty. Takže jak se můžeme bavit vůbec o důvěře noviny? Já chodím si každou sobotu do restaurace Potrefená husa, to mají denníky takhle, já si tam dám dvě piva a kávu a všechny ty denníky si přečtu. Koukají na mě, jak když tam přišel Trogod. Oni říkají, tady čtou všichni jenom aha a Blesk, který tam mají taky. A jinak ještě bych chtěl drobnost, já jsem se nevymezil, tak jak já mám v tomto směru v Mladé frontě poněkud osobní problém, protože já jsem do ní psal od roku zhruba 74 pod pseudonymem Ladislav Učírek, pak jsem se s ní dotýkal, protože to je jiný příběh, ale vlastně pořád a vlastně po 40 letech to skončilo, takže asi něčím přestali konvenovat. To bylo takové dost smutné. Takže tak jsem se vymezil, ale psal bych tam tuto píle nechtěl. Ale to je můj osobní názor. A jinak těm tištěným médium já nemohu nic říct té důvěře jiného, než jsem řekl. Ta doba je v tomhle směru opravdu zlá. Vy jste se pojmenoval poměrně zvláštní fenomen, že tu důvěru má Blesk. To je zajímavý. No ne, tak protože to je takový ten vyhutavý povrch toho života, kdy se vlastně děje na každém krochu pravdy trochu, zároveň se tím šíří momentálně i oficiální politika Pražského hradu a další vlastně jako zvláštní věci. To je takový podivný věc možná, ale má určitou důvěru jako čtenářstva, protože ty lidi to chtějí asi nějakým způsobem dostávat do sebe, dostávají do sebe možná nějakou jako vlastně v podstatě nespracovanou materii, a tak se s ní chtějí asi poradit sami. Co by na to řekl Pavel Fischer, jako z toho třeba sociologického hlediska, je opravdu, že žijeme v době, kdy si lidé chtějí sami ze sebe vytvářet tu instituci důvěry, to znamená přebrat si všechno po svém a že pro ně někdo, kdo udělá ten filtr skutečnosti nebo filtr toho dění, nějakým způsobem ho zpracuje, interpretuje, předá dál, že tohle už lidé nepotřebují a chtějí být každý sám sobě tou institucí pravdy. Já nechci dělat chytrýho, tak já budu taky empirický. A řeknu tři věci. První, vy jste mě, pane Kučero, vlastně pomohl s tou bulimií, jak jste říkal o tom, že konzumujete ty tiskoviny v sobotu u piva v hospodě. Já jsem si vlastně uvědomil, když jsem vás poslouchal, že když jsem dřív lítával letadlem, tak jsem měl rád aerolinky, které dávaly noviny. Některé na tom dneska šetří. A některé z těch aerolinek nabízejí třeba 10. A já jsem si upřistil opakovaně, že jsem si vzal skoro všechny. A že jsem i za hodinu 20 Praha-Paříž stihnul třeba 6 přečíst a měl jsem ještě pocit, jako že mám hlad. Jo? Je to jako v lahůdkářství. Prostě jsou věci, které vám chybějí a které potřebujete. A řekl bych zrovna ve Francii, v tom kulturním světě je vlastně obrovská touha pojmenovávat ty nové věci. Oni tím, že konceptualizují nějaký nový problém, tak mají aspoň pocit, že ho nebudou vyřešili. V tom vlastně ty noviny jsou strašně zajímavé, protože do toho se vlastně vkládá obrovský potenciál.
intelektuální, finanční nebo kulturní. Za druhý, my žijeme vlastně ve velmi zkratkovitý době. A ten nápor je obrovský. Představte si, jak málo času se věnuje dneska společenskovědním předmětům ve škole. Všichni, když říkají vzdělání, tak hlavně technické obory. Takže vlastně ty zkratky, kterými chytáme, tak vlastně vytváří obrovský nápor na vzdělání, na vzdělanost a na vzdělance. A proto si myslím, že ty papírové noviny mají smysl jako místo pro sebe reflexi nebo pro reflexi toho, co se děje. Co to jsou média, to jsou vlastně, to je něco, co je prostředníkem. To znamená, že to je prostředník mezi tou obrovskou naléhavostí a tou to vlastně pojmenovat, konceptualizovat nebo domyslet. A třetí věc, člověk je tvor společenský. A mě vlastně na tom novém světě trochu dráždí, že u těch obrazovek se někdy člověk nachází ve stavu otupělé bdělosti a může se začít vlastně, může u toho zblbnout nebo dokonce sám sebe zradikalizovat. A to tak, že ho soused nepozná. Takže, nebo manželka možná. Takže mě někdy odhání od počítače, víte, pacient. Takže mám pocit, a já bych zase předtím jsem byl odehnal děti všechny, to znamená, zdá se mi, že ta společnost je opravdu konfrontovaná s technologií, která ji rozbíjí. A my si to musíme uvědomit, abychom aspoň to mohli začít reflektovat. Ta sociologie nabízí námitka, že i u té obrazovky můžete se nějakým způsobem setkat s tou konceptualizací a vlastně může tam proběhnout ten hovor, takže otázka, jestli to musí být zrovna v formě toho tištěného hry, ale myslím, že jste pojmenoval něco, jak mám prostě zásadního to. Totiž tu potřebu konceptualizovat, tu potřebu pojímat nějaké věci, to znamená nějaký nabízet k té veřejné diskuzi, a to je něco, co vždycky v novinách bylo úplně to nejdůležitější. Teď se zdá, jako kdyby bylo důležitější to, na které straně barikády stojíte a jaký názor zastáváte, aby mohlo dojít k tomu stotožnění. Čili možná úplně přímo člověku, který teda v novinách pořád pracuje, Petr Honzaj, máš pocit, že ty noviny přestávají plnit roli toho, kdo se snaží konceptualizovat některé věci, pojmenovávat, nabízet k debatě, a nebo čím dál tím víc i v těch tištěných denících je vidět ta tendence k tomu nabídnout něco, s čím se ty druhý můžou stotožnit. Ve smyslu, tak jak to popisoval Pavel Fischer, člověk to trochu zná z té čerby, jako kdyby ty francouzské noviny spíš chtěly nabízet jako možnosti k myšlení, nebo pojďme spolu myslet, a ty české, pojďme se spolu semknout v nějakém názorovém proudu. No, já myslím, že to tak bohužel je, a je to, myslím, částečně dané tím, že se míchají žánry. Dnes už vlastně mnohdy, když se podíváme na titulní stránku nějakého deníku, já bych se rád kolegů z Anděla dotknul, takže nebudu jmenovat, tak už si nejsme jistí, jestli čteme na fakticitě založený text, nebo jestli jsme nějakým způsobem volbou výrazových prostředků, volbou respondentů, celkovou konstrukcí textu někam sunuti. Takže to je první problém. Druhý problém podle mého spočívá v tom, že snad s výjimkou Lidových novin a Hospodářských novin vlastně ty jednotlivé deníky přestaly být jakousi, teď bych nerad, aby to znělo nějak hloupě nebo přepjatě, jakousi názorovou volnou tribunou, kde se skutečně odehrává nějaký názorový střet. Když se podíváme na Mladou frontu nebo na Deník Právo, tak tam názorové stránky v podstatě přestaly existovat. Oni formálně existují, ale ty texty, které tam vycházejí, tak
není to zkrátka něco, co by mělo ambici vyvolávat debatu, polemizovat, ale spíš to jsou texty, které mají utvrzovat právě ty jednotlivé čtenářské skupiny. Takže ten problém skutečně existuje. A já si ale nemyslím, že to je něco, co by bylo záměrné. Nemyslím si, že by to byly koncepty těch jednotlivých deníků. To je prostě záležitost, která se jakýmsi způsobem děje a sama se nějakým způsobem sune kupředu. Mimo jiné také proto, že vedení jednotlivých redakcí nějak podvědomě cítí, kteří lidé ty deníky čtou, co ti lidé poptávají, a potom to jakýmsi způsobem prokapává k jednotlivým autorům a projevuje se to potom na celkovém obrazu jednotlivých textů a celkovém vyznění a dojmu, který z těch jednotlivých deníků vlastně vyzařuje. Takže já moc nevím, upřímně řečeno, ale co by se s tím dalo dělat, protože ten ekonomický tlak je opravdu, opravdu velký a je samozřejmě primární, no, protože když nebudou deníky se schopny uživit, tak to bude špatné a jediný způsob, jak potom budou moc přežít, bude, že se stanou vlastně vlivovými agenturami pojmenovatelných zájmů. Jestli Vladimír Kučera chtěl reagovat? Já jenom bych k tomu řekl jednu věc historicky, teda, když už mám v historice. Za první republiky byly všechny noviny v podstatě stranické. Bylo to tam sámo, tohle je list národní socialistů, ten národní sociální, tohle je komunistický list, tohle je lidovecký list. A bylo to, všechny ty noviny byly zaměřeny na skupiny, které nám utvrzovaly. A pokud vím, tak ve světě Guardian je levicový, jiné noviny jsou Finančnáct pravicové, je to takové rozdělené de facto na zájmové skupiny čtenářů. Ale já mám pocit, že u nás je právě ten problém, že v této společnosti příliš žádný ideový spor, aby třeba vedli noviny mezi sebou, neexistuje. U nás žádná ideologie tou společností nehýbe. To není ideologie, co se tu objevuje jako určí myšlenka politiků. Takže jak mají být vyhraněny noviny? No to se teď chci zeptat vás, profiku. Já jsem si to všiml začátkem 90. let a ptal jsem se, je to nějaký úzus, nebo se dohodli redakce, že nebudou mezi sebou komunikovat. Já mám takový pocit, že v tom konci těch 60. let to tak nebylo. A bylo to mnohem zajímavější, protože právě ta neprostupnost, o které mluvil Petr Hodzejk, to je to, co mě tak znepokojuje. Se tomu říká taky bubliny a tak dále. Proč se to prostě nepěstuje vzájemný dialog, ale třeba i, já nevím, napadání se, co to je? Pak jsem chtěl říct, že jsem nešťastný z toho slova postpravdivá, postfaktická. Už je to prohraný, to jsme na to vůbec neměli přistupovat. Jakmile se to takhle pojmenuje, tak už to tak prostě je a už prostě to všichni vzdáváme a už prostě se s tím počítá. Já vůbec nemám pocit, ono se to přece nedá změřit, že by se tak víc lhalo. Lhalo se vždycky. Teď se na tu, ta lež je tematizovaná a ukazuje se prstem, kdo lže víc, kdo lže na 90%, kdo na 70%, ale nevěřím, že by obecně za to bylo ve vzduchu více lží. A poslední poznámka je k tomu, vy jste to řekl, že máte z těch francouzských novin pocit, jako kdyby vyzývali čtenáře, pojď s námi myslet. No co to ale znamená, že se ty noviny, že se ti autoři ptají, a že se ptají skutečně tak, že třeba nevědí, že to nejsou řečnické otázky. Tady poleduje spousta otázek, ale čím dál tím víc
A to je i v našich dialozích. To jsou řečnické otázky, které mohou mít někdy sílu silného názoru. Já chci prostě někoho, s kým bych si povídal, kdo neví, protože já nevím a já to rád připouštím. To mě baví na Kučerové historii CZ, jak on se dobře ptá. On se ptá tak, že kolikrát si říkáte, on to fakt asi neví. A on dokonce si troufne říct prostě třeba blbost. Riskne to a ten odborník bude řekne, no počkejte, tak to zase takhle není. Ale to je ono. Proto jsem hlasoval v naší Peroutkově společnosti pro jeho ocenění, protože na tom pořadu je přitažlivá ta věrohodnost toho ptání jeho. A v tomhle tom jste prostě mistr like. A ta dáma, co vás střídá, to vůbec není ono. Ona to všechno ví. To není zajímavé. Zajímavé je, když se ptáme a nevíme. Ale to se týká i našich jako každodenních dialogů. Mně to strašně chybí. Já mám pocit, že se bojíme mluvit spolu tak, že dáváme najevo, že nevíme a že nás to zajímá, co si ten druhý myslí. A jestliže tohleto z těch novin mizí a jsou to vyhraněné názory a fronty, no tak pak se nedivím, že prostě těch lidí, kteří to potřebují, prostě bude ubývat. Já to potřebuju, protože já chci někoho, kdo taky neví jako já. No. Ano. Chybí potřeba ptání v české společnosti, podle vás. Reprezentují ty současná tištěná média, takže potřeba ptání tady chybí, že my chceme prostě hned ty odpovědi, aniž bychom vůbec přemýšleli o tom, jaké otázky je třeba pokládat. Já jsem nedávno byl na nějakém kulatém stole, kde byla velmi inspirativní paní učitelka občanské výchovy. A ta, dneska se to jmenuje jinak, ten předmět. A ta říkala, děti dneska vidí svět vlastně hrozně rychle a černobíle. Oni vlastně neumějí ani sformulovat názor. Když něco chtějí, jak si říct, že za něco stojí gymnázium, prosím vás, střední škola, v pěkném městě, asi hodinu od Prahy. Když mají ty děti něco říct, tak maximum možného, co řeknou, že řeknou dobrý. Ale neumějí už niancovat dál. Možná, že vlastně tady je jedna z odpovědí na to, na co se ptáte, ale já zpátky ještě do Francie nebudu mluvit dlouho. Tam ta krize je mimořádně silná taky. Le Monde, Le Figaro, Libération, všechny ostatní jsou opravdu ve velké krizi. Ale je tam jeden deník, o kterém nevíme. A já vám ho teďka představím. Je to první deník, nejenom ve Francii, ale také ve Švýcarsku, v Belgii, v Kanadě, v celé Africe. Je to deník, který má v každém okrese vlastní přílohu. A je to deník, který, když se něco stane vážného, tak jeho zakladatel, všichni to vědí, jeho zakladatel sedne a s autoritou svého věku a zkušenosti napíše úvodník. A všichni ten úvodník potom čtou, respektive jsou zvědaví, co si o tom myslí. A jelikož ten deník pokrývá opravdu velký kus Francie a dokonce se prodává nejenom na západě, ale i v Paříži, tak fakt stojí za pozornost. Jmenuje se, mají vlastního korespondenta v Bruselu například a všude možně jinde. A tenhle deník se prosím jmenuje West France. A teďka se držte, každý noviny si vezme do ruky v průměru asi 3 čtenáře, to znamená krát 3. A jeho náklad je, dramatická pauza, 800 tisíc výtisku, což je naprosto nebývalý. No to není odpověď na to, jestli to ptání tady chybí v české době, ale jako jistá, samozřejmě, ano. Možná, že v té francouzské společnosti je ten hlad po těch otázkách nějakým způsobem větší, ale vy jste mluvil o tom, že to má globální zásah, takže je tohleto cesta, jak oživit, řekněme, česká média, jak se brání té krizi, znamená začít být problematičtější, začít se víc ptát,
začít víc vlastně znejisťovat toho čtenáře, který možná tu nejistotu jakoby nechce. Je tohle to ta cesta, Petře? Nevím, já myslím, že lidé jsou znejištěni více než by asi chtěli. A myslím, že poptávka je po nějakých spíš kotvách, podle kterých se můžou ve světě, kterému je upřímně řečeno neúplně snadné porozumět, kterými by mohli zakotvit a podle kterých by se mohli orientovat. Ono je to ovšem hrozně zákeřné, protože všechno z každého místa se můžeme dostat buď do nějaké hloubky, a nebo také do vulgární polohy. A myslím si, že to, co se děje v řadě českých médií, na určité úrovni, myslím ve všech, je to, že se dostáváme k té zjednodušující vulgarizaci. Místo toho, aby jsme hledali odpovědi, které budou způsobilé čtenáře orientovat a opravdu nějakým způsobem zakotvovat. A tím se zase dostáváme k tomu, že ta média volí tu nejjednodušší cestu, to znamená obsluhovat své fanouškovské skupiny. A ono se to všechno vzájemně podmiňuje a točí dokola. To, co popisoval Pavel Fischer, to je asi upřímně řečeno v českém kontextu příliš představit neumím. Mimo jiné, protože takový deník, tuším, musí být velice ekonomicky silný a ta ekonomická síla také vyplývá z celkové velikosti trhu. Český trh je malý, tím pádem je konkurenční boj tvrdší, protože je menší ten koláč a protože je konkurenční boj tvrdší, tak je všechno zkratkovitější, jednodušší a prvoplánovější. A vlastně není ani časový prostor, nejsou ani ekonomické možnosti k tomu, aby jsme se skutečně dostali k kloudním odpovědím, ale také, aby jsme si kladli nějaké skutečně hluboké otázky. Takže myslím, že vlastně je tady, nemá to být omluva, ale myslím, že tady částečně existuje objektivní důvod, proč to tak je. Tak Pavel Fischer naznačil, že to není záležitost jedné země, že těch 800 tisíc jsem chápal, že ve všech těch zemích, o kterých jste hovořil, že se to čte, takže samozřejmě ten trh je 10x, 100x větší než v České republice, ale myslím, že pro mě to je docela zásadní věc, tu odvahu v určité chvíli říct jako zásadní stanovisko, i když může být chybné. To znamená vždycky stát, někde stát, mít ten postoj, je vlastně hodně důležitý, i když je třeba nejistý, nejasný, i když třeba ten postoj pokládá otázky, otevírá otázky, tak že to není vlastně v tu chvíli nutně ta odpověď, to říct, jak to opravdu je. A já si myslím, že ještě tady jedna věc, jedna souvislost, která už tady byla naznačena. Můžou být ty všechny ty deníky vzájemně vyhraněné a můžou být, řekněme, názorově nebo politické, nebo nějak ideologicky vymezené, ale musí být z toho jasné, že každý z nich jaksi sám o sobě nepokrývá tu realitu jako takovou. To znamená, že každý z nich je nějakou interpretací té reality, nebo dokonce řekněme sociální konstrukcí reality. Ale mám pocit, že v českém prostředí se jaksi tohleto mění. A jako kdyby každý den chtěl říct ne, my nejsme sociální konstrukce reality, my jsme ta realita sama, zatímco všichni ostatní tu realitu nějakým způsobem konstruují, tudíž zkreslují. Jo? A tohle mě vlastně přijde hrozně nezdravé. Já si myslím, že když tady budeme mít třeba 6, 7, 8 poměrně zajímavých jako interpretací, čili jako konstrukcí reality a budeme se o nich bavit a budeme se snažit dojít něčemu společnému, tak ta média v tu chvíli mají smysl. A myslím, že tohle nám jaksi uniklo. Kdyby jsme tu jednu konstrukci považovali za tu správnou, pojmenovali ji pravdou a ten zbytek je to lží, když víme všichni, že všechno jsou to konstrukce, jenom určité výseky, nějaké interpretace reality, něco, co se nabízí vlastně jakoby k debatě. A
tohle to nějakým se zvláštním způsobem vytratilo. Ale nejenom v Česku. Já mám pocit, že tuhle záležitost, která je moderovaná hodně často z politické úrovně, protože když se zahledíme na jedné straně na Twitter Donalda Trumpa a na druhé straně takové té česky legračně karikované, pokřivené podobě na Twitter Jiřího Ovčáčka, tak tam sledujeme v podstatě podobné záležitosti. Oni píší o médiích, které se k ním vyjadřují kriticky, jako o médiích failed, v případě Donalda Trumpa, médiích nečestných, v případě Jiřího Ovčáčka. A celkově mají tendenci tvrdit, že to, čemu, co jsme si zvykli považovat za, řekněme, etalon kritické žurnalistiky, jako BBC, CNN, Washington Post, New York Times a tak dále, a mohl bych kročovat do Evropy a do Česka, že to skutečně jsou ty falešné zprávy, ty fake news, ta falešná interpretace reality. A to samozřejmě, jak každá akce vyvolává protireakci, tak z té druhé strany je tady zase tendence se svoji vlastní produkci již nevydávat a nepovažovat za jistou interpretaci reality, ale za realitu samu a za pravdu samotnou. Takže tady najednou máme boj silných názorů, ale dokonce i boj pravd v tom smyslu, že obě strany sami sebe identifikují s pravdou a tu protistranu identifikují se lží. A to je velký problém, ale myslím, a vracím se zpátky, že to není primárně problém vycházející z médií jako takových, ale to je problém vycházející z politické úrovně. Politická úroveň je vždycky reflexí nějaké společenské reality a nějakého stavu společenského vědomí. Takže opět jsou to propojené záležitosti. Ale ten boj, zaťatý boj dvou nebo více pravd, to je něco, co tady sledujeme denně. A nejen na úrovni médií, samozřejmě. Tak teď se tak nervózně vrtěl, asi něco chtěl, možná můžou za to ti politici? Vemte si prosím mikrofon jenom. Já jsem chtěl ještě jednu ilustraci k tomu, co jsem předtím říkal o těch otázkách a o těch odpovědích. To je nádherná taková situace, kterou se asi vymyslel. To byl ten meziválečný francouzský filozof, myslitel Julien. On se opravdu jmenuje Benda. Já jsem půl říkal Bande, a tak jsem to zkoušel v koncu, nejmenuje se Benda. A ten má tu slavnou zradu vzdělanců a on tam popisuje dobu nemocnou teda ideologiemi a charakterizuje jí situací. Mladý rozšílený muž běhá po ulici, zastavuje lidi, pobíhá a volá: mám odpověď, kdo mi dá otázku? My jsme právě ti, kteří by měli se pídit po těch dobrých otázkách. Pro vás dobrá otázka přece to je za všechny prachy. A ona někdy je dobrá tím, že provokuje další, ještě lepší otázku. A takhle se dobíráme, já to slovo pravda, já jsem se toho vždycky bál. To jsem měl vždycky s Václavem Havlem s tím problém. Já to skoro vůbec prostě nepoužívám. Leda, když jsem se bavil s dětmi, tak jsem říkal, nemáš pravdu, mám pravdu. Ale v dospělém životě s tím slovem strašně opatrně a samozřejmě i s tím lež, ale to ještě pozdě. Ta slova samozřejmě teď jsou ta hlavní, tím se mlátíme přes hlavu. To je, není to neochota k tomu hledat právě v médiích,
tištěný, dobře, tak už pomaličku přecházíme jinam, ale dobře, není ta neochota hledat, nebo respektive ani vytvářet v těch médiích ty otázky, není to takový strach z té odpovědnosti, to znamená, když to já jako čtenář, jsou tam nějaké otázky, tak nejenom, že já jsem v tu chvíli nucen na ně nějakým způsobem odpovídat, ale zároveň třeba formulovat ty otázky za sebe, zkrátka jsem nucen k nějaké práci, k něčemu, co musím sám za sebe vykonat a zároveň za to i odpovídat. A já mám pocit, jako kdyby krize tohohle typu dneska byla i krizi nějaké odpovědnosti. Prostě bojíme se postavit za něco, co nemá už tu jistotu toho řekněme, toho kmene nebo té skupiny, s kterou se identifikují ta pravdy, která už je jaksi daná. A konec konců vidíme to právě v těch nesmyslných diskuzích na Twitteru, kdy tam dochází až k kmenové identifikaci tohoto typu. Jo. Čili vlastně neochota k té odpovědnosti, já myslím, že na všech těch stranách. Jo. A teď se teda ptá možná Pavla Fischera, protože to naznačil už s těma technologiemi. Jako technologie sami asi za to nemohou, ale nějakým způsobem v tomto roli hrají, jak jste naznačil. Já na to nemám asi žádnou geniální odpověď, ale vy jste teďka řekl v té otázce slovo, které by bylo dobře si možná zopakovat. Řekl slovo práce. Proč to je? To je práce. To není totéž, jako když se díváte na televizi nebo vytváříte si kulisu nějakou. Číst to znamená, to je určitý úsilí. Číst noviny, kde každý článek je o něčem jiným, to vyžaduje soustředění. A řekl bych, že vlastně ten tisk, na rozdíl od té tekutosti některých těch emočně vypjatých diskusí na internetu, ale ne všechny musí být nutně emočně vypjaté, tak ten tisk vlastně může pomáhat udržovat ekosystém v té společnosti v takovém stavu, že se vlastně sám jakoby čistí, že se sám dorovnává. Ale nesmíme plést vlastně pojmy. Nejenom pravda a lež, ale taky pojmy mezi tím, jestli novinář třeba může chodit do politiky a zpátky. Takovýhle incest třeba u nás probíhá už mnoho let, že se z novinářů stávají mluvčí a pak se zase vracejí třeba. Nebo že novináři chodí do PR a pak jsou tak napůl mezi novinami a propagací výrobku marketingu. A tam si myslím, že možná je jedna z odpovědí na to, proč je to tak zašmudlené. Ten ekosystém opravdu potřebuje funkční prvky, funkční instituce a tisk a novinář to je přeci instituce. Já zaprvé rozlovím Petra ještě víc, protože mně nejde o to, že se lže. Jde o to, že se přestalo zeznávat, co je to pravda, co je lež, je to každému jedno. Což je daleko složitější, mojem soudu. A je to hodně vynamený, ale je to, co říkal Petr Honzej, že je to v podstatě společenský a politický požadavek na rozměrněnost těch skutečností. A druhá věc, jak jsem říkal, jsem z empirie, my tady mluvíme hezky radicným způsobem, ale nemluvíme o tom vlastně, co to lidi v těch novinách chtějí. Já to nevím. Já nevím, co chtějí lidé čít. A jestli na tohle umíme odpovědět, tak myslím, že bychom někam dospěli, ale umíte si představit, co ty lidé chtějí, to já. No, to je jako kdybyste se zeptal, co chtějí vidět v divadle, já jsem si myslím, že prostě ty noviny nabízejí určitý výsek té reality s nějak interpretován, protože ten filtr už sám je interpretace a nabízí se to prostě k tomu, jestli chcete nebo nechcete. Já bych jenom možná, že ten pán Václav Havel, jeho fotografii zase, mě vlastně fascinuje v té debatě jedna věc, máme tu pravdu Aleš a je toho zprovědí metráky v každém textu, ale vlastně jsme úplně ztratili to jedno úžasné slovo, které Václav Havel použil, vždycky tím všechny hrozně otravoval. O smysluplné, jestli to je smysluplné. A si pamatuju, jak to hodně opakoval na začátku 90. let, a už se to parodovalo a tak dál, ale já myslím, že to slovo, krknu to po smyslu, právě nechám ten smysl. To se úplně vytratilo, jaký to všechno má smysl. My se pereme opravdu a léž a o to vykazování tí pravdy, že už to nikomu nezajímá, ten rozdíl mezi tím a tak dále. Ale vlastně smysl toho všeho, a to já si myslím, že ta pravda zůstává v tom, o čem tady hovořil Pavel Fischer, v tom pokládání těch otázek. Tam někde zůstává ten ukrytý smysl a my ho musíme hledat. Že?
to tady úplně zmizelo. Otázka je, jestli tištěná média mají být tím, kdo to má zachraňovat. Nebo jestli ve společnosti k tomu existují jiné instituce nebo instituty, nebo prostředí. Pavel Fischer se tak pokyvoval, že trochu souhlasí, ale jsou nějaké ty jiné instituce, které k tomu mají, nechceme po těch tištěných médiích nebo jakýchkoliv jiných, vlastně něco víc, tak ten smysl se tam nějakým způsobem asi odehrává, nebo měl se odehrávat ve veřejné debatě, ale nejsou ještě jiné instituce, instituty v budoucnosti. Mně se otázka o smyslu vlastně líbí. Když totiž začneme klást, když se začneme tázat po smyslu, tak vlastně zneklidňujeme. Protože zkoušíme interpretovat to, co vidíme okolo sebe, ve světle něčeho, co je obecnější. A to se domnívám, že je vlastně rolí každého, kdo má veřejně možnost formulovat. Čili smysl. Ale Václav Havel mluvil taky o odpovědnosti. A mluvil také o tom, že v určitých chvílích člověk musí osobně ručit za to, co buď napíše, nebo co udělá, nebo co řekne. Takže smysl ano, beru všema deseti a rád bych možná slyšel i Petra Binarta, jak by se ptal po smyslu on v dnešní době třeba právě u tištěných médií. Ale pak bych to doplnil tady ještě odpovědnost a to třetí jsem teďka zapomněl, ale vy jste si to zapomněl. Petr Binhart pro Vyslán. No, já na tato velká slova nejsem. Já to cítím, že samozřejmě jde o ten smysl. A v hloubi duše vím, že nakonec lidi přesvědčí jenom osobní ručení, tedy odpovědnost, ale moc o tom prostě mluvit ani nejenom neumím, ale já se tomu i vyhýbám. Já se prostě, to jsou tak důležitá velká slova, že je vždycky lepší říct to nějak cudněji jako okolo, než do toho, jako ten Václav, no on si to mohl dovolit, když je třikrát zavřený po sobě, to se to prostě mluví o odpověď, to se ani nemusí mluvit, to tam prostě je a to nemáme šanci, doufám, to dohnat. To potom je lecos jasné, my to musíme dokázat nějak jinak prostě, že to myslíme s odpovědností vážně, že nám jde taky o smysl. Ale mluvit o tom, já o tom mluvit nedovedu, já se prostě toho ostýchám, to jsou hodně velké a důležité věci. Tak abychom se tady společně nestyděli, tak my samozřejmě jsme na tom velmi projde všichni, jako Petr Binhart, bojíme se o těch velkých slovech něco zásadního říct, ale vy se třeba nebojíte zeptat. Což by bylo fajn této společnosti nebát se zeptat, položit otázku nějakou zásadní. Ano, můžeme poprosit o mikrofon. Můžeme asi, no tak jestli, já nevím, je to nutný? Máme mikrofon k dispozici? Máme. Pojďme, aby, ano, můžu vás jenom poprosit. Musím mluvit hlasitě. Moje otázka se vztahuje k blogu, protože mě připadá, že to je dneska nedílná součást mediální scény. Ostatně na webových stránkách našich největších deníků jsou stránky vyhrazené blogům. To je vlastně z toho, co jste vy říkali, paradoxní situace, protože i blogeři, pokud si je pročítám, jejich výtvory, pravidla mluví o sobě. Samozřejmě, že tím reflektují situaci. A ten paradox je, že odebírají vlastně čas tomu, co pan docent Pithard nazval redigovaným tiskem. A v jaké míry, připadá mi, že je to zajímavý sociologický, v jaké míry se to reflektuje v redakcích novin. Tak děkujeme za otázku. Petr Pinhár byl vyzván, tak potom asi Petr Honzek, protože je v redakcích novin, tak... Ne, já to... Ne, tak Petra Honzek je v redakcích novin. Petře, co blogy? Blogy. Jednotlivé tituly, jednotlivá vydavatelství přistupují k blogům různě.
co vím, tak například server iDnes, tam si nemůže blog založit úplně každý. Může. Ale těch blogů je hodně. Jeden z titulů vydavatelství Ekonomia, nejsou to teda tištěné noviny, ale je to online aktuálně, na kterém má úspěšný blog Pan Kučera, tak tam je to ještě daleko výběrovější. A jak vidíme, pokud čtete blogy pana kolegy Kučery, tak byste asi neřekli, že to je ztráta času nebo rozmělnění nějaké ediční práce. To rozhodně tak není. Takže já bych k tomu zdaleka tak skeptický nebyl. Naopak, mám pocit, že čtenáři tím dostávají vlastně větší příležitost objevovat zajímavé autory a věřte, že zajímaví autoři nejsou jenom mezi kmenovými redaktory redigovaných, tištěných nebo elektronických médií, tak toto opravdu jako problém nevidím. Já když čtu některé blogy, tak si říkám, že bych je rovnou tiskl mnohdy třeba místo mých vlastních textů. Takže toto problém opravdu není, z mého pohledu ne. Ale vy jste říkal, že to jsou přísně výběrové ty blogy, no tak to už je určitá forma redigování. A když ta redakce zveřejní čas od času nějaký komentář, nějak vymezí ta témata nebo způsob myšlení, o které stojí, tak to už je způsob redigování, ne? Protože přece všichni, co nejvíc potřebujeme a co nám nejvíc chybí, je vědomí nějakého, teď teda já řeknu slovo, silné. Je hrozně silné a bojím se ho. Nevydržel jste, já jsem si to říkal, že nevydržel. Je to řád, potřebujeme se ujišťovat, jak mají být, nebo jak jsou, jak v nás jsou v okolí seřazeny hodnoty. A prostě to redigování, to je, že dávám nějakému chaosu řád. Takže to prostě budeme potřebovat vždycky, ať už ty technologie budou jakékoliv. A budou se muset proto hledat nějaké jiné formy. Nebude to teda editor, který prostě řekne, to bude tady, tohle bude mít takový titulek, ale pořád to budeme potřebovat. A někdo tu potřebu bude uspokojovat. Tak bylo by dobře, kdyby to byly slušní lidi a ne prostě obchodní nebo mocenské zájmy. Ano, Vladimír Kučera. Já jenom si poděkuji Petrovi za laskavost. A potom bych chtěl říct, že doufám, že teda z toho hlediska toho redigování, že ten můj blog snad není z hlediska českého jazyka, že není tak špatný. Ne, já nemyslím, že někdo bude zasahovat do textu. Že by se někdo měli opravovat teda. Českého hlediska. Ale to už nejen u blogerů. To bychom došli někam zcela jinam. Mně se líbí, jak díky blogu jsme udělali už takovou tu trojici těch velkých slov, která se nemají úplně říkat řád, smysl, pravda. Už nám to hezky zbíhá do jedné mřičky, možná, že to spolu nějak souvisí. Otázka z publika, prosím. Bojte se ptát, ta společnost to potřebuje. Proč když má pan prezident republiky nějaký zásadní projev, tak já se každý novinách dušu, že si o tom projevu myslí Kalousek a co Sobotka, ale přesně není projevu, nikdy v žádných novinách není, i když se ptám od rána v Zaflice. A bych věděla pár řada, abych totiž věděla, co si o tom mám myslet já. Ano. Prosím, ano, Pavel Fischer. Já promluvím jako někdo, kdo pracoval s prezidentem republiky, jmenoval se sice jinak, ale ten problém už tehdy taky existoval. Prezident Václav Havel vždycky velmi stál o to, aby jeho projevy vycházely, aby vycházely v nezměněné podobě, aby je nikdo neredigoval, aby tam nikdo nedával žádný nadpis. A bylo to vždycky velký boj ho přesvědčit, že už to asi nepůjde jako dřív.
To znamená, ten stav, ve kterém skutečně prezidentské projevy už nevycházejí v té podobě, v jaké byly proneseny, ten už trvá nějakou dobu a není to úplně první mandát, co máme dnes. Na druhou stranu máte pravdu, že možná je to širší otázka po tom, kde se dočíst ta fakta a kde ty názory. A tady si myslím, že určitý řád, a teďka si beru slovo, které před chvilkou formuloval Petr Pizář, určitý řád v těch žánrech by nebyl na škodu. A nebylo by od věci, kdyby se tam objevily aspoň v tezích třeba nějaké základní myšlenky. Nejsem ale žurnalista, pracoval jsem s tou materií spíš z hlediska těch institucí a hlásím, že to nikdy nebylo úplně jednoduché dostat prezidentský projev vlastně tak, jak byl pronesen na veřejnost. Hledaly se jiné cesty a dnes ty technologie jsou vlastně tak rafinované, že to je svým způsobem jednodušší. Petr, no teď asi tam k tomu co říct. Já myslím, že to není úplně pravda. Z několika důvodů. Ten první důvod spočívá v tom, že na rozdíl od Václava Havla, jehož produkce projevu v pravém slova smyslu byla úctyhodná, tak na kolik projevů současného prezidenta si vzpomenete? Vždyť on pronáší zhruba tak 3 do roka. A to do toho ještě musíme zařadit různá obskurní vystoupení. To je pod jedna a pod dvě. Když už se nějakého projevení se pan prezident dopustí, tak vždy to mají čtenáři k dispozici ve formě dokumentu ve webovém vydání novin. Dělá to jak server Dnes, dělají to Lidovky, dělá to i hned.cz, dělá to Aktuálně, dělají to Novinky, dělá to Seznam, takže pana prezidenta Zemana máte na 2 kliknutí. Rozhodně myslím, že člověk, který chce toto číst, tak nemá problémy se k tomu dostat na platformách velkých vydavatelů. Ještě bloger Vladimír Kukuřáček. Já bych to chtěl, jestli bych mohla reagovat. Ano, tak pojďme. Já jsem myslela, že diskuze je... Ano, pojďte si mikrofon, já nevím, že ho nemáte už tak. Já jsem si myslela, že diskuze se vede o novinách a že vás zajímá, teda, proč vám prosají náklady, tak mě by teda jako takhle pan redaktor říkal, že on sám si ty novinách kupuje. A že je čte jenom v kavárně, tak jako čeká, že já je nečtu v kavárně. Já bych chtěl podpořit Petra. Já si myslím, že pokud se tam k tomu někdo vyjadřuje, tak tu příslušnou část toho vystoupení ty noviny otisknou. Ale část prezidentského. Kterou se někdo vyjadřuje, tak tam vyjde to, co ten prezident řekl. Tam není o tom prezident někde promluvil a potom názory. Ne, já myslím, to oficiální projekt, normálně ten, co teďko bývá na Vánoce, předtím bývá na Nový rok. Jo. Dobře, takže ten dotaz byl specifikován, jde o oficiální projevy typu vánoční, to poselství, to není, vánoční poselství se to bude oficiálně, proč to noviny netisknou, nebo tisknou, ano, pardon. Noviny tisknou ty invektivy a názory všech ostatních, ale ten... Já bych možná noviny teďka, já bych se novinářů zastal. Na Vánoce pronáší projevy více ústavních činitelů. A je vlastně potřeba si položit otázku, jakého z nich potom tisknout, abychom vlastně na někoho nezapomínali. Pokud byste měla na mysli třeba přetisknout ten text úplně v úplnosti. Ale jinak si myslím, že když se podíváme třeba do veřejnoprávních médií, a teďka mluvím třeba o elektronických médií, nikoli o tisku, nebo když se podíváme do produkce ČTK, tak tam má hlava státu svoje místo v každém případě a neměl bych úplně obavu. U těch edičních domů to potom asi je omezeno i rozsahem a hlásím, že v úplnosti tisknout projevy hlavy státu v dnešní době by bylo asi čtenářsky nezajímavé. Je to dostatečná odpověď na vaši otázku nebo na tu debatu? Nebo máme pokračovat? Je to číst noviny a ne internet. No.
Ano, dobře, takže vy byste chtěla teprve v novinách, a tady byla odpověď, možná Petr by mohl, proč třeba Hospodářské noviny nedají takový projev do novin, pároční. A proč zůstane jenom komentář s určitými citáty? Je to tak, ale on je to vůbec komplikované tím, že se proměnilo to, co v novinách jako takových vychází. Když se podíváme na začátek 90. let, kdy vlastně internet, no, jestli byl v plenkách, to ještě asi ani ne, to ještě byl v prenatálním stádiu, tak vlastně noviny byly primárním informačním zdrojem vedle televize, který nějakým způsobem oznamoval, co se děje. Ale v současné době je to tak, že události jako takové, ty většina lidí se k ním dostává jiným způsobem než v tištěných novinách. A kdyby tištěné noviny stály na de facto kopírování těch záležitostí, ke kterým už se drtivá většina čtenářů, drtivá většina populace dostala jiným způsobem, tak by vlastně mizel důvod, proč ty noviny vlastně číst. Ty musí, pokud chtějí přežít, tak ty musí přinášet něco nového, jiného, původního, musí tam docházet k nějakému posunu. A když v tomto konkrétním případě, když pan prezident pronese svoje vánoční poselství, které bývá tuším 25. prosince, tak potom tady máme 26. prosince, svátek svatého Štěpána, 27. prosince, dejme tomu, když to zrovna nepřipadne na sobotu nebo na neděli, tak vyjdou noviny. A všichni, ale už vědí, buď teprve slyšeli, nebo si ho přečetli na webu, na stránkách prezidentské kanceláře, je zkrátka všude. A viděli ho v televizi? Viděli ho v televizi? Ale ty invektivy pak nevím, jestli jsou to invektivy, nebo jestli ty lidi, co říkají ty připomínky, mají pravdu. Když si to nemůžu zkontrolovat, že slyším, co říká Sobotka, slyším, co říká tamhle ten, co mu vytýkají tomu prezidentovi, a nemůžu si to sama zkontrolovat. To je právě to... Ale to jenom prezident, to může být kdokoliv. Ano, to je právě to, že média fungují komplementárně. Že se vzájemně se doplňují. Není to opravdu možné brát tak, že noviny musí znovu zopakovat to, co drtivá většina lidí nějakým způsobem ví, byly by vlastně nezajímavé, zbytečné, a kdyby nehledali cesty, jak události posouvat, jak nějaké věci investigativně objevovat, nebo komentovat události už známé, tak by ztratili důvod existence daleko dřív, než možná stejně nakonec ztratili, ale... Já bych tady měl osobní zkušenost s těmi projevy, když už jsme se zasekli takhle u prezidentských projevů, buď to vánoční poselství, které teď provádí Miloš Zeman, anebo ty novoroční projevy, které vyslovoval Václav Havel nebo Václav Klaus, tak z mé zkušenosti z novin si pamatuji, že mnoho projevů Václav Klaus samozřejmě vyšlo přetištěných i v této situaci, řekněme v době, kdy už byly dávno na netu, a nebo ať už na prezidentském, ale ne, nebo na nějakém jiném, že už se mezi tím o nich diskutovalo. Zkrátka ty noviny tehdy vycházely v té debatě možná jakoby vstříc víc. Postupně se to i měnilo s tím vývojem, řekněme, působení Václava Klause na postu prezidenta, ale projevy Václava Klause se tiskly i jindy a jinak. Myslím na určitý vstup, řekněme, Pražského hradu, který měl zájem o tom, aby určitý projev vyšel v těch novinách. A vím, že to vždycky bylo velké vyjednávání, protože šlo o to, na jaké to je téma, jak závažné to téma je, a také samozřejmě šlo trochu o to, jaký text to je. A musím říct, že novináři tehdy pracovali s tím, že přijde projev, který bude prosloven, ale byl předtím napsán a byl vlastně předtím, řekněme, i nějakým intenzivnějším způsobem promyslen. To znamená, byl to projev, který měl obecnější charakter, byl širší, vlastně i delší,
projevy Václava Klause, které vyšly v příloze Orientaci lidových novin, si pamatuji, a to z prostého důvodu, že třeba pojednávali o zásadní otázce působení České republiky v Evropské unii nebo na smysl Evropské unie do budoucna, a ty noviny k tomu tímhletím způsobem přistupovaly, přestože třeba v rámci té redakce probíhaly velké diskuze nad tím, jestli ten text stojí za to. Byly to všechno texty, které byly dodané předem, byly to texty, které byly dodané psané, vlastně dalo se předpokládat velmi intenzivně promyšlené a nikdy nevyslovené ad hoc. Čili mám pocit, že i z tohoto důvodu dostávali větší prostor v novinách. Bohužel pan prezident Miloš Zeman nic takového neprovádí, čili je vlastně velmi zásadní otázka, jestli to jsou projevy v tom pravém slova smyslu, čili určité texty, které mají nějak přetrvat v čase. Václav Klaus to řešil tím způsobem, že všechny své projevy jak si zapečetil do knih, a dneska máte nejenom jeho texty, články, ale všechny projevy, které kdy pronesl, máte zapečetěné v knihách a můžete si je v levných knihách koupit. Tím to nechci teď úplně ironizovat, to bylo asi nechtělý tip, ale už je to v levných knihách a ten zájem už není tak veliký, ale máte kdykoliv možnost si jakýkoliv projev Václava Klause, ať už to bylo na německé univerzitě, ať už to byl článek vlastně přetištěný v Lidových novinách, ať už to byl jeho novoroční projev, všechny tam jsou. Já si myslím, že je to do jisté míry tímto, že ty texty jaksi nejsou dopředu přepisované ex post. Ta redakce vlastně není připravená na to, o čem to bude, není trošku připravená, a myslím, že to je velká praxe i v západních demokraciích, v západním světě, že ty projevy si dávají s jistou garancí, že nebudou zveřejněny, mají embargo do určité doby, ale redakce se na to může připravit. To je prostě jiný styl komunikace mezi novou státu a novináři. Myslím, že to, že se ty projevy neobjevují v novinách, je důsledkem té, jak by řekl klasik Václav Klaus, nekomunikace mezi Hradem a médií. Pavel Fischer chtěl reagovat ještě asi ze zkušenosti, máte. Já bych posunul debatu dál. Mně se zdá, že je důležitá jedna věc, o které jsme vlastně tady nemluvili. A sice, že ekonomický model za posledních 10-15 let, ve kterém tištěná média existovala, se vlastně naprosto dramaticky měnil. Jednu zkušenost jenom ze zahraničí, kde jsem působil. V každé zemi, kde byl korespondent, tak vlastně byly oči a uši, které uměly daný jazyk a uměly interpretovat, co se tam děje. Uměli zasadit do nějakého toku času třeba ty někdy velmi dramatické obrázky nebo filmové záběry, které přicházejí z éteru. A teď si představte, já si vzpomínám na rozhovor s některými novináři, nejenom českými, ale i jinými, kteří byli akreditováni v Paříži, a říkali mi, jak různé domy vydavatelské vlastně začínají škrtat po světě svoje korespondenty způsobem, který si do té doby neuměli vůbec představit, že by se rušili místa korespondentů v klíčových zemích na klíčových místech. A co se potom stalo? Skutečně v práci těch, kteří působí v zahraničí, to znamená třeba diplomatů, jsme začali vidět, že se začínají velmi rychle sice šířit informace, ale byly to často bludy a byly to často vlastně stereotypy. Byly to často velmi povrchní čtení, které se dokonce začaly jako v rezonanční skříni navzájem provokovat mezi oběma zeměmi. Ale tím, že tam nebyl ten novinářský, seriózní hlas, který by řekl, prosím vás, tohle je naprosto nesmysl, věnujme se jiné věci, tohle je efemérní, tak často ty domácí redakce neměly dostatek času a autority, aby ty věci usadily. Proto se mi zdá, že je důležité tady zmínit jeden parametr. Ekonomická krize způsobila, že v redakcích, a tedy i čtenáři, my potom druhotně, přestáváme dobře vidět na to, co se děje ve světě. A to může mít potom zničující dopady na to, jak se u nás uvažuje v politice. Podívejte se na to, kolik lidí u nás ve vrcholných funkcích umí a jak cizí jazyky. Cizí noviny často nečtou, mají je jenom zprostředkovaně. A najednou jsme ve světě, který už nedoplňují ty novinářské autority, které mluví naším jazykem a které máme daleko třeba odsud, ale chytáme to tak trochu z éteru. Vím, že jsou techniky, jak se tomu vyvarovat. Ale ta ekonomická krize způsobila, že ekonomický model
tištěných novin opravdu ztratil část své autority a je to poznat i v tom, jak se dneska uvažuje třeba o zahraniční politice anebo o Evropské unii, kdybychom měli být konkrétní. Prosím, další dotaz publika. Ano, vzadu. Bych si dovolil začít takovým možná spíš kratším komentářem, a pak bych se mluvil zemný kontext toho mého dotazu. Já myslím, že co se týče osudu tištěných médií, tak nechci být úplně skeptický, ale ten mi přijde jako víceméně spečetěný. A to z toho důvodu, že myslím, že ty trendy jsou jako poměrně neúprosné, že ty jako vlastně náklady dlouhodobě klesají. Vidíme to například i u sledovanosti televize i u poslechovosti radiových stanic. Prostě ta čísla klesají jak ve světě, tak u nás. A myslím, že to bude i nadále pokračovat, přestože to možná může mít v různých průběh s ohledem na jiné demografické, na jinou demografickou situaci tam. Čili jinými slovy, myslím si, že je nevyhnutelné to, že prostě veškerá média se budou postupem a čím dál více digitalizovat, a pokud tak neučiní, tak zkrátka zaniknou. Vidíme to už dnes, že prostě i deníky mají svoje onlineové redakce a zároveň se stávají televize, z rozhlasových stanic se stávají televize a tak dále. Prostě ty žánry se navzájem, ty redakce se učí prostě pracovat s různými jinými médii a je to prostě nevyhnutelný vývoj. Zároveň vidíme to, že každý z nás vlastně díky těm moderním technologiím je tak trochu novinářem. Vidíme to, že prostě je to obrovský hlad po tom, aby byly dostupné informace tady a teď. A prostě redakce si žádají nějaké, každý z nás má tak telefony, můžeme pořizovat poměrně kvalitní videa a fotografie a posílat je šířit dál do světa. Moje otázka zní, respektive ještě komentář k tomu, co říkal pan Pithart. Myslím si, že dnes vlastně máme poměrně hodně údajů o tom, jak je, nebo ne my, ale jsou tu společnosti, které mají o tom, jak velké množství lží, respektive nějaký dezinformací se šíří. Facebook, což je asi nejrozšířenější sociální médium na světě, v České republice má zhruba 3 až 4 miliony uživatelů, tak on v sobě skrývá jednu obrovskou záludnost, a to jsou ty algoritmy, na kterých je postavený. On nám v tomto ohledu každému z nás klade obrovské nástrahy, řekl bych, protože on vlastně upřednostňuje ten typ obsahu, který se líbí, který je nějakým způsobem populární. Z mého pohledu to vede k jakési vulgarizaci toho, co se tam sdílí řada lidí. A myslím, že to se otázkou času, postupem času přestane číst prostě média jako taková a bude veškerý nebouštům. Řada z nás dneska dělá většinu těch informací, získává právě pomocí Facebooku. Čili v tomhle bych spatřoval nějaké záhodnosti. A ve otázka tedy, myslím si, že úloha tištěných médií, nebo v tom, v čem je ta jejich role nezastupitelná, je v tom, je právě v té redakční práci. V tom, jakým způsobem pracují s informacemi, jakým způsobem pracují s texty. A dotaz na vás zní, zda se domníváte, že je možné nějakým způsobem reagovat na ty probíhající změny pomocí například nějaké mediální výchovy nebo nějakého mediálního vzdělávání. A jakou roli by v tom měly sehrát, řekněme, ta tradiční média, ta tištěná média? Děkuji. Tak po pohřbu tištěných médií, nebo na pohřbu tištěných médií mohlo přijít řemíře. Tak od Petra Hudzejka, který se ještě neboštíka, možná bude snažit nějak vzkřísit. Pomůže mediální výchova a je nějaká šance tohle zastavit. Já si připadám jako zombie trošku teď. Ale jsem živej, věřte tomu. A chci zůstat. Já si především nemyslím, že za prvé, že tištěná média zemřou. Je možné, že budou dál klesat, pravděpodobné, že budou dál klesat náklady zejména tištěných deníků, ale u týdeníků názorových a těch, které přinášejí vlastní, zajímavý, buď
investigativní nebo nějak interpretačně zajímavý obsah, tak tam opravdu žádnou rozící smrt nevidím. No, když se podíváte na náklady, tak to zlé není. Je samozřejmě možné a ve světě takové modely už jsou zavedené, že se deníky proměnily svého druhu v týdenníky. Že ve všední dny vycházejí online verzi a na víkend dostanete papírové čtení. Protože mimo jiné to papírové čtení nemá jenom, nebo ten papír nemá jenom funkci nosného média, ale hodně často se stává v poslední době také jistým statusovým symbolem. Takže tady je řada momentů, které myslím svědčí o tom, že zahánět tištěná média s odpuštěním na Krchov je trošku předčasné. To je jedna věc. Druhá věc, pokud jde o sociální sítě jako součást pohřebního obřadu tištěných médií a mediálních firm, také to nevidím tak dramaticky, protože na sociálních sítích se odkazuje obsah. A ten obsah nevzniká ze vzduchu. Takže zájmem sociálních sítí, ať už Facebooku, Twitteru, nebo takový firm jako Google, je nenechat mediální domy zemřít. Protože pokud by zemřely mediální domy, tak nebude vznikat obsah, který se odkazuje. Takže to je jeden z důvodů, proč si myslím, že média, nejen elektronické, ale z těch důvodů, o kterých jsem mluvil před chvílí, částečně tištěné formě přežijí. Mediální výchova, to si myslím, že nesouvisí s přežitím mediálních domů a tištěných médií, ale spíš se způsobem, jakým nakládáme s informacemi. Myslím, že do značné míry to pomoci může a jsou si toho vědomá i některá média, tištěná média. Například kolegové z Respektu připravili rozsáhlý a opravdu fantastický speciál o dezinformacích. Jak rozpoznat fake news, jakým způsobem technologicky vznikají, jak se k tomu staví v jednotlivých zemích Evropy. Mimo jiné kolegové vyjeli do Spojených států, do Velké Británie, do Francie, do Itálie a zprostředkovávají vlastně evropskou a světovou zkušenost. Čímž navazují na to, že skutečně udržovat ten vědomí toho kontextu a neizolace českého prostoru je velice důležité. To je skutečně pravda. Takže ne, odmítám zemřít. Jsem ještě někdo reagovat tady spánu, nebo mám dát prostor další otázce? To zvláštní vydání nebo ten zvláštní sežit respektuje třeba si koupit zvlášť, to není to. A je to skutečně teda, je to docela povzbudivé čtení, musím říct. A velmi vám to doporučuju, zejména vy, kteří to vidíte černě. Co se děje třeba s Guardianem, no to jsou plný zázraky. No, tam už taky ten boj probíhá poměrně další dobu, bych řekl. Intenzivní právě v tom, že oni předvídali ten trend a už se na něj připravovali, propojovali třeba web s tištěnými novinami daleko intenzivněji, soustředovali se na ten exkluzivní obsah už před 10-12 lety. Krátka byli, věděli víc možná dopředu, jakoby česká věda se k tomu vlastně nepřipravila, teď to na nás nějakým způsobem dopadá. Pavel Fischer? To teď je vidět v Americe. Donald Trump svoje oblíbené noviny, abych je nejmenoval, vlastně označuje tím, že jsou v úpadku, že končí, že mají problémy s prodejem a přitom opak je pravdou. On vlastně tou kanonádou, kterou spouští na Twitteru a jiným způsobem i přezíravým jednáním s novináři vlastně vyvolal hlad po informacích, které budou ty věci interpretovat a zasazovat do kontextu. A náklady rostou. Není to úplně mechanické,
těch redakcích musela opravdu poctivě probíhat debata, jak se stalo, že přehlídli sílu Donalda Trumpa u voličů a uvědomili si, že vlastně byli šeroslepí, že některé věci nebo některá témata nebo některé společenské otázky zkrátka přezírali. Ale není to špatný okamžik. Myslím si, že právě dnes ve redakcích probíhá velmi zajímavá efervescence. A máme-li u nás také někoho, kdo říká, že je vlastně Trumpem, možná, že ta efervescence, bez toho, že bychom teďka o tom tady museli v detailech mluvit, že vlastně probíhá dost možná i u nás. No to je to, co jsem měl na mysli, a možná, že jsem to neuměl říct. To jsou ty otázky, jak to, že jsme to neviděli. Ale to si musím především připustit, že jsme to opravdu neviděli. A smrtelně vážně se ptá teda. A pak teda je to téma na mnoho měsíců, možná na mnoho let. Jak to, že jsme byli tak slepí? Jak to, že kus reality vůbec nevidíme? A ne, že jsou lidi hloupí. My jsme byli pošetilí nebo zaujatí. No a začíná strašně zajímavá debata, ke které potřebujete potiskovat papír. Pozoruhodné je, že v případě českého Trumpa jsme to viděli. Ale to možná nějaký způsobem neovlivňuje tu debatu. My si všichni psali před tím zvolením, asi předpovídali to, co se odehrává dnes. Ano, ještě nebyl Trump. A doufali v to pozitivní. A další otázka, prosím. Ano, můžu vám učit svůj mikrofon. Hezký večer. Já vlastně ani nemám otázku, já jsem jenom chtěla potěšit Petra Honzejka, teď je opravdu není zombie. Já jsem nedávno se zúčastnila nějaký debaty se studentama Keplerova gymnázia, kde bylo asi 17-18 let a z 30 mladých lidí 5 řeklo, že zrušili Facebook, protože nevěří informacím na Facebooku, je to ztráta času a těch 5 lidí si kupují týdeníky, je jim 17 let a začali si kupovat tištěná média. Děkuju. Třeba to bude móda. Už si se taky vypojil. Zajímavé je, mě najednou... Můžu poprosit jenom blížku mikrofonu? Jo, mě zavolal takový mladý chlapec, který si sehnal někde přes mou vnučku na mě telefon, přestože jí zná jenom nějak povrchně. A je to 2 nebo 3 dny, mě pozvali mladí lidi na bytovou akademii, které se tak říkají, pořádají si bytové semináře. Bylo tam asi 25, 18 až tak 23 letých lidí. Měli po zemi, byli na vole pivo a měli téma média a společnost, média a politika. Já jsem koukal jak blázen, ale jako reálně jsem tam seděl a reálně se mě ptali. A byli to úplně normální děti a měli o to zájem. Nevím teda, proč si to pořádají bytově, jo, proč by tohle měli být ve škole a všude možně, ale pořádají si to sami, no, a se ta společnost o ně nemá zájem. Jako kdyby to připomenutí té smrti najednou vyvolalo tu vlnu pozitivity, tak pojďme pokračovat, pojďme s dalším pozitivním příkladem, nebo respektive reakci s otázkou, pojďte se ptát, potřebujeme se ptát, potřebujeme ty správné otázky. Vy už jste se ptát, ale není, tak pojďte. Je? Tak dejte přednost, prosím, kolegovi, který se ještě neptal. Já se budu ptát, ale na takový spíš. Já jsem si jistý, jestli zvučíte, ale... Zvučíte. Čím jsem mačkal? Dal jsem to přece slyšet. Teď už možná... Zkuste, dojde to dynamický mikrofon, tak cvělejte, prosím, blíž. Dobře. Já se budu spíš ptát na formu. Nevím, jak se vychovávají novináři na školách, ale například je velice markantní, jak si to vůbec nerozumí s mateřským jazykem, s češtinou. To je stejně, jako kdybyste šli na hokej a pan Jágr neměl bruslit, tak byste už tam druhý nešli. A když pořád čtete v novinách a vidíte, že on nerozumí slovům, českým slovům, která sám píše, nezná jejich smysl, tak to odtrhá. Nahleděná na gramatiku, že jo, samozřejmě.
Potom další věc, když píše o nějakém problému, měl by o něm vědět aspoň to základní. Když pořád se opakují stále stejné chyby, je to člověk, který, nemyslím na jednoho konkrétního, ale obecně na novináře, který tomu problému vůbec nerozumí, neumí ho ani pomenovat, tak to každého odradí. Já jsem taky odchovaný tištěným médiem, nebo médií tištěnými, ale také rozhlasem. Třeba na tom rozhlasu, který poslouchám denně, tam je to vidět, jak to neustále padá. Já nevím, kde se to zastaví, ale je to veřejnoprávní rozhlas a je to hruza to odradí. Mě se zajímalo v těchto těch svobodných poměrech, jak se vychovávají mladí novináři, protože s těma se v těch médiích nejvíc setkávám, že náš se mít velmi nedostatečný. Když to slovnám s novináři z meziválečného období, Lidových novinách, co tam bylo za kapacity. Ještě dneska, když si to vemu, když si odevřou Lidové noviny a vlastně Čapka, Poláčka, to se dá číst, to se jde pochutnání. Už jsou to dějiny, dávná minulost, že? Proč to, proč se nenajdou takovýhle novináři dnes? Čili vlna pozitivity skončila a zase se vracíme do toho opravdu a pojďme do toho kritické vrzana. Neprofesionální, to je neumí česky, nerozumí problémů. Minulé generace byly výrazně lepší, dá se to dneska jako číst, jako čte se to jako... Ano, to už jako dobře, tak tohle pomíníme. Ale tak čím to je? Je to zase tím ekonomickým tlakem? Protože samozřejmě jak v rádiu, tak v novinách jsou korektoři, jsou tam lidi, kteří to čtou několikrát. Možná, že v těch novinách není tolik lidí, který by třeba ten problém diskutoval a tak dále. Tak spíš se tam jenom nadhazuje, jaké jsou možnosti. Je to tím ekonomickým tlakem, anebo je to tou výchovou budoucích novinářů nedostatečnou, jak o tom hovořil tady pan kolega pokládající otázku? Tak kdo se chopí odpovědi? Já vím, že tam odpovědnost jít na sebe je těžké. Ale... Stručně, vlastně to, co já tady předvádím, není až tak moc empirie, to je nějaká žitá zkušenost. Ale já myslím, že v novinařině to je úplně stejné jako v každé jiné profesi. Stejně jako máte dobrého kuchaře, mizerného kuchaře, máte dobrého lékaře, mizerného lékaře, máte dobré novináře a mizerné novináře. A opravdu si netroufám říci, jestli se obecná úroveň produkce velkých mediálních domů nějak razantně zhoršuje. Pokud ano, a já to připouštím, tak je to podle mého názoru dané dvěma faktory. Za prvé ekonomickými, protože hodně často, a myslím, že ve všech redakcích platí, že začínající novináři nejsou dobře zaplaceni. Dřív se tomu říkalo dvacka za dvacku. Je mu 20 let a pracuje tam 20 hodin za 20 tisíc. Je 20 hodin denně za 20 tisíc měsíčně. Z toho nějakou velkou kvalitu nedostanete. Také hodně často ti lidé odpadnou, ti, kteří vydrží, tak z nich se potom zpravidla stanou dobří novináři, protože tu profesi evidentně mají rádi, jinak by to nedělali od začátku za těch podmínek. Tak ano, ale ze začátku to nemusí být nějak slavné. A druhá věc, jsou vzrůstající nároky na novináře. Zatímco, a to myslím si s Petrem pamatujeme dobře z 90. let, tak novinář, komentátor, od něj se v podstatě chtělo, aby napsal, dejme tomu, 3 promyšlené, dobré, kvalitní, vyargumentované texty týdně. Kdybyste s tím dnes přišli do jakékoliv redakce, tak se vám všem vysměje a nedá vám ani těch 20 tisíc. Dnes se za normu považuje, kromě psaní pro tištěné, tištěné vydání, sebepropagace na sociálních sítích, komunikace se čtenáři na sociálních sítích, komunikace se čtenáři přes maily, výroba videoobsahu,
drobné komentáře, drobné glosy, takže ta mnohost možná také v řadě případů způsobuje jistý úpadek kvality. Tak pokud to skutečně vnímáte takto silně, tak myslím, že ty důvody jsou tyto dva. Ekonomický a velké pracovní zatížení. Tak jsou to vážné chvíle, abych to trochu odlehčil, abychom nekončili, možná ještě samozřejmě nám prostor, ale já jsem si taky vždycky myslel, že v Lidových novinách vycházely jenom skvělé články historických, myslím, v Lidových novinách, že to byly prostě noviny par excellence, kde byly jenom ti dobří, kteří píšou, ti skvělí. A když jsem přišel do Lidových novin, tak jsem samozřejmě zavítal do archivu a ty noviny jsem si přečetl, respektive začal listovat v těch starých. A načel jsem Janáčkův sloupek a spoustu dalších zajímavých textů. A našel jsem taky spoustu hlušiny a reklamního čtiva, včetně inzerátů na titulních stranách a tak dále. Čili nevytváříme si tady úplně falešný obraz o tom, jak úžasně vypadala novinařina v té době. Bylo to stejné jako dnes. Byl pár výjimečných autorů, které se ty noviny velmi chovali, byli rádi, že je mají, asi si jich vážili a spolupracovali s nimi a byli to autoři, kteří se četli. Ale ten zbytek byl zkrátka, bylo to plnění novin vlastně podobným stylem jako dnes. A ta redakční práce na tom asi musela být možná často daleko menší, než je na některých textech dnes, přestože se nám nelíbí. Takže bych doporučil zajít do knihovny, otevřít si ty staré svazky Lidových novin a pročítat si a vlastně si třeba udělat pro sebe procentuálně, kolik těch skvělých textů tam je, kolik té hlušiny takzvané, myslím, že to v novinách bývalo vždycky tak. A takže asi tak, Vladimír Kučera ještě. A navíc, abych se teda vrátil k těm historickým Lidovým novinám, oni už v té první republice byla, to byla jistá elita. To je běžné novinařiny. Některé ty denníky nebyly o nic lepší, než jsou dnes. Já jsem to samozřejmě nemyslel argument jako alibi, jenom jsem chtěl říct, pojďme se do těch novin dívat, dívejme se na skutečný kontext, s kterým srovnáváme. Myslím, že jsme na tomhle podobně. Pojďme ještě otázku poslední, třeba nějakou intenzivní, zajímavou, tak Fabry ještě chtěl jednou, tak dejme prostor. Moment, ještě tam, paní, tak ještě tak brudně. Dobrý večer. Já bych se chtěla zeptat, jestli se vůbec ověřuje všechno to, co se píše. Například teď, jak probíhalo o těch potravinách, tak všude je napsáno, že když budeme chtít kvalitnější z Německa, že si musíme o třetinu připlatit, nebo o určitou část, jo? Což není vůbec pravda. Já 20 let, já vlastně žiju na Frýlandsku v Čechách a já tam jezdím už 20 let nakupovat. Důchod mám malej a ještě mě ušetřím třetinu. Kupuju si kvalitní potraviny, kupuju si třeba jogurty, tam jsou 10%, což tady vůbec nikde neseženu. Tak jak je možný, například třeba pan Petr Holub, ten o tom mluvil jak na Plusu, tak i v novinách jsem to četla, tak by mě zajímalo, jestli se vůbec taky něco ověřuje, když to vůbec není pravda. A to se netýká jen potravin, to se týká i chemikálií. Já třeba prášek na Pranětu tam kupuju už 20 let, protože ho spotřebuju mít, protože tady do toho prášku se přimíchává sůl. Já najednou ve sklepě koukám, protože ho má mokré. Jo, a to se týká i veškeré chemikálií. No jako, a teď jsem zjistila, že i léčím, bohužel. Jo? Že třeba acylpiry české vůbec nefunguje, protože do něj dává já nevím co. Ale tohle bylo před, já nevím, 40 lety v Americe to samé. Ale to je věc státu, který tohle musí srovnat. I naši výrobci jako ano. Jsou nekvalitní. Ano, vaše otázka je obecná a konkrétní zároveň, tak vy jste se ptala, že není pravda, že by ty potraviny, pokud by měly být kvalitnější u nás, byly, museli být dražší. Takhle jste to myslela? Ano. Tak to na to asi můžeme nějak konkrétně odpovědět, ale já myslím, že nejdřív asi je ta obecnější odpověď. To znamená, ověřují se ty informace, když se potom čtenář má pocit, že se setkává ve své životní zkušenosti vlastně s něčím úplně jiným. Já ze své zkušenosti vím, že se zkrátka ověřil, tak věřte mi, no. Jenom novinář. Že?
Petře, máš něco k tomu? No, ověřují se. Ověřují se. Já myslím, že právě to, co odlišuje dobré noviny a skutečně respektabilní vydavatelské domy od těch ostatních, je právě úcta k faktům, úcta k fakticitě. Ona se tady totiž, jak jsme narazili na ten problém, který Petr Pidhart oprávněně nemá příliš rád té postpravdivosti, jsou totiž, myslím, tam se nějakým zvláštním způsobem na sebe nasouvají dva neúplně souhlehlé pojmy, a to je postfakticita a postpravdivost. My hodně často máme tendenci říkat, ježišmane, pište nám pravdu, nelžete nám. No jo, jenomže my se vztahujeme k tomu, co se domníváme, nebo co nazýváme pravdou, velice, velice neopatrně, protože zaměňujeme pravdivost s fakticitou. Ano, fakta se ověřují. S pravdou je to podstatně komplikovanější, protože k té se každý vztahuje po svém způsobu a konec konců myslím, že to tak je pořád. Já myslím, že ta paní narazila jako zásadní věc, protože jako tohle problematiku nějak delší dobu sleduju. To znamená, že kvalitnější potraviny jsou v Německu vlastně levné nebo relativně levné ve srovnání s těmi nekvalitními v Čechách. A Petr Holub, vím, jak se tomu věnuje dlouhodobě, v podstatě jenom řekl to, že kdyby se takovéto potraviny sem dovážely, tak by na nich asi byl takový rabat, že by najednou byly u nás jako výrazně dražší. To je vlastně problém nějaké obchodní strategie, nikoli toho, že by fakticky neplatilo, že v Německu jsou kvalitnější potraviny vlastně za stejnou cenu těch našich nekvalitních nebo i levnější. Vaše zkušenost je zcela jistě pravdivá, platí to, ale ta interpretace, řekněme, nějaké obchodní strategie těch řetězců je, myslím, pravdivá úplně stejným způsobem, nebo odpovídá skutečnosti, tak to se to skutečně děje. A je to téměř určitá nutnost, pokud se nevytvoří nějaký tlak jiným směrem, který by ty obchodní řetězce přivedl asi k jiné politice. Ale to jsme možná na jiné debatě, pojďme teda poslední dotaz. Já jsem se chtěl zeptat, zda byste si dovedli představit noviny, kdyby byly převažující míře či výhradně jenom komentáře bez zpráv, protože by se předpokládalo, že zprávy si čtenáři zjistí hodinu třeba z internetu. Za odpověď. Za mě ano, jak se říká dneska. Za mě ano. Pavel Fischer možná, abychom šli úplně do kola. Ano. Já taky ano, viděl bych je docela rád. Já tomu nevěřím, kdo by ty komentáře psal, aby byly přečtení. No, takhle byly naplánovány Lidovky v létě 68. Měly vycházet odpoledne, typu noviny typu Le Monde. Předpokládalo se, že zprávy už si lidi přečetli a v tom vydání, které by bylo odpolední, tam už by byly komentáře. Měli jsme všechno, už jsme měli i rotačku, všechno. Měli jsme barák v Benediktinské ulici od ministra vnitra, tak to pak prostě nevyšlo. Tak. Aha. Ano, prosím, tak to zkuste ještě vy, ale už bychom opravdu pověd skončit a jít to probírat jinak. Prosím, já vám tam ještě slovo, já nem mikrofon by to, možná by pán byl slyšet. Tak je vybíli takový novinář, že jsme mluvili o tom o manipulaci, jestli není ten problém o ty stěsnění média, protože jako novinár, kdykoliv mě se píšu, dělám určitý způsob manipulace. Kdyby měl takové noviny, pak nebylo zaměřeno na určitý směr
aby bylo to manipulace s elektronou. Je to manipulace, nebo je to prostě určitá verze reality, že je nějaký pokus něco nasvítit nějakým způsobem? Je tam, proč vlastně to slovo pak manipulace jsme se tak naučili používat okamžitě, jakmile vznikne nějaká konstrukce tohoto typu, jako třeba právě názorové noviny, jenom komentář. Bo cítíte tam to podezřívavost zvláštní jako u čtenářstva, že to bude manipulace? Vážné ticho, čili je potřeba... Petr chce ještě? No, já vlastně nechci. Ale jako zombie budeš nejlepší. Ale asi musím. Ne, já mám v poslední době pocit, že ve společnosti zní takové unisono volání. My chceme slyšet jasný názor. Já chci slyšet jasný názor. Jenomže to, co se podle mě ve skutečnosti poptává, není jasný názor, ale že ti lidé, co tohle to říkají, tak chtějí slyšet ten svůj názor. A proto, když slyší názor, který není úplně jejich, tak jsou z toho nervózní a mají tendenci obvinovat nositele jiného názoru z manipulace. To je asi všechno a myslím, že jediná garance toho, že to tak není, nebo že to tak být nemusí, je vnitřní integrita jednotlivých novinářů a to je to, o co každý člověk, který chce být dobrým novinářem, musí usilovat a myslím, že se to pozná. Já bych přece jenom, už to si pomalu ukončil, ale protože Pavel Fischer se tady zapisoval, tak bych mu ještě nakonec dal slovo, než tu naši manipulaci, tady pokusovou manipulaci kolektivní, netištěnou, uzavřeme. Tak možná, prosím, protože bych nerad tady ty vaše poznámky nechal vladet. Odnesete si to jinam, nebo nám to ještě řeknete? Nechtějte nám manipulovat celou debatu. Já si tady kreslím a to nejbudu žádné intelektuálštiny. To pomáhá myslet. Mně se zdá, že z té dnešní debaty mě vyplývá několik věcí. Za prvé, integrita toho, který píše, je věc, kterou bychom si měli zkusit hlídat, abychom věděli, koho máme také před sebou, respektive co třeba říkal v okamžicích, kdy teklo do bod. Jaká je totiž ta charakteristika té dnešní doby? Že máme před sebou troly, což jsou takový ta zlobidla, dokonce jsou organizovány ve zvláštních farmách, kde sedí za počítači a pracují jako včeličky. A tihle trolové neověřují zprávy, manipulují, není tam to ručení, není tam ta integrita, píší vysloveně na objednávku a vlastně nechtějí s námi vytvořit vztah, který by byl kredibilní a hodnověrný a založený na nějakým, na tom slově, které anglicky se řekne accountability, na tom, že skládáme účty. A to skládají jak politici, tak čtenáři mimochodem, tak právě novináři nebo majitelé těch různých domů. Ve chvíli, kdy máte před sebou trola, tak ten člověk se vám nikdy neomluví. Ten vám utíká. A také nikdy neopraví to, co napsal, třeba když se zmýlil. Takže zpátky do té reality, kde si můžeme sahnout na ty lidi, zaplať pánu za to, že je dneska máme tady okolo sebe. Zdá se mi, že poctivá novinařina se umí omluvit, že se umí vrátit k tomu, co bylo řečeno, že jde o ten vztah, že ručí nějakým svým příběhem nebo postoji. A pak už se to čte jako víno. Ten svět začíná být trochu uchopitelný, nesmíme ale zapomenout na to, jak říkáte, trpět a klást si ty správné a často těžké otázky. Děkuji. Amen. Tak vám všem děkuji za pozornost. Večer mi dám těchto hodně, zvadí je těchto hodně, ale všem. A to ještě na tím, kdo máme, teda, už
jsme to uzavřeli, ale přece jenom tak. Já mám jenom milou povinnost, že jste byli na dnešní debatě, že jste poslouchali kladné otázky. Cestou druhé části sálu najdete sklenici Jana, kterou vás díky pohostinnosti Václava Havla zveme. A asi bych to uzavřel takovou, jako prosím, když jsme byli malí, tak jsme se štvali za něčem, jsme říkali, kdo bude poslední tamhle toho stromu, tak je srát. Takže kdo si zítra nekoupí tištěné noviny, tak je to podle okamna, nenosí se to pod trikem.